Dobrý večer. Teprve 17-letý mladík ukradl luxusní Audi a vyrazil na projížďku. Ta ale netrvala dlouho. Jihomoravští policisté dostali kolem 14:30 oznámení, že vozidlo řídí mladiství. Podle informací televize Nova si měl vzít bez dovolení auto svého otce. Automobil směřující po D1 směrem na Vyškov nejdřív sledoval vůz bezpečnostní agentury. Poté sledování převzali policisté. Ve Vyškově ujíždící auto otočilo a vracelo se směrem na Prahu. Policisté se ho několikrát pokoušeli zastavit. Řidič na výzvy nereagoval, naopak dvakrát do policejního auta narazil a řítil se dálnicí dál. Policisté se proto rozhodli postavit na 119. kilometru u Jihlavy zátaras. Mladík se mu vyhnul, ale naboural do dalších 7 jiných aut stojících na dálnici v koloně. Jeho vůz okamžitě začal hořet, mladíka už se ale ven nepodařilo dostat. Podívejte se na reportáž. 119. kilometr dálnice D1 15:30 odpoledne. Ostatní řidiči jen bezmocně přihlíželi, jak se Audi řítí mezi nimi. Letěl celou cestu, já nevím, pravděpodobně od Brna nebo odkud za ním jeli a tady stála kolona. On už to neubrzdil to a shrnul tady ty tři auta. Kličkoval mezi jízdními pruhy a svojí nebezpečnou jízdou ohrožoval ostatní účastníky silničního provozu. Luxusní vůz začíná okamžitě hořet, stejně jako další nabourané auto, jenomže zatímco to stačil řidič opustit, chlapec zůstal zaklíněn. Ve voze. My jsme byli jedni z posledních, kteří jsme se museli vůbec uhnout. Uhýbali jsme mu cesty, takže letěl opravdu jak šilenec. Poničený je i policejní Passat. Škody se zřejmě vyšplhají přes 1 000 000 korun. Dálnice je ve směru na Prahu neprůjezdná. Teprve po hodině začínají policisté kolonu pomalu pouštět. Proč mladík autorodičům vzal a vyrazil na divokou projížďku, už nikomu neřekne. Na jeho šílený nápad ale doplatilo dalších 9 lidí. Jeden byl zraněn těžce, 8 ošetřili záchranáři přímo na místě nehody. Dušan Vrbecký, televize Nova.